zpíváte a kochace. V tuhle chvíli ale na startu posádka, která mě svezla po seznamovačkách. S 58 je to Adam Krůťa za volantem a Martin Rakušan ve silnici a je tam v tuhle chvíli Rally Club Paseky Adam Krůťa. Martin Březík, ten se drží 2.6, ztráta na Tondu Tlusťáka. Tonda Tlusťák je v tuhle chvíli na 5. 6.4 ztráta. Který je na 4. místě. Řekov má ztrátu 4.9. 1. Paška Kopáčka, který obhajuje 3. místo v tuhle chvíli po 4. RZ. Pořád do kolečka. Oranžáda stojí před rohem. Už se znamená rychlejší dvoukola. V tuhle chvíli tak stejně dvoukola, ale za dohrávka. Kristýnka Urbanová, Škoda 130 LR.